Jsme studenti ze střední průmyslové školy elektrotechnické v Věčné ulici v Praze 2 a zapojili jsme se do soutěže Noir to místní škola. Společně jsme se zaměřili na úlohu logické řízení, signalizace a blokování. Já osobně jsem se postaral o logické zpracování celého projektu. Já zpracoval mechanické zařízení a zapojení střídavého proudu. A já jsem se postaral o periferie. Dali jsme si za úkol vymyslet logické obvody pro řízení pracoviště, na kterém jsou tři motory M1, M2 a M3. Z nichž mohou být spuštěny vždy maximálně dva. Spuštění dvou motorů ze tří je signalizováno rozsvícením LED, označené blok. Pokud se někdo pokusí pomocí startovacího tlačítka spustit motor třetí, je jeho spuštění zablokováno a navíc se rozezní výstražný zvukový signál ERROR. Z dodaných prvků jsme použili rozvodnici, do které jsme umístili ovládací, blokovací a signalizační obvody. Na přívodu ze sítě je použit kombinovaný chránič, tedy proudový chránič a jistič jako ochranný a jisticí prvek. Dále zvonkový transformátor a nakonec všech pět dodaných ministykačů s čelním pomocnými kontakty. Celou logiku řízení jsme nejprve realizovali na programovatelném automatu PLC. Nejprve v jazyce ladder diagram, a poté v jazyce strukturovaného textu. PLC jsou umístěna v rozvaděčových skříních firmy Noark, které používáme v naší laboratoři. Kombinované zapínací a vypínací tlačítko je připojeno na první z ministykačů s čelními pomocnými kontakty, označený S, které přivádí napájení pro řídící signalizační a blokovací obvody a dále na zvukový transformátor. Další tři ministykače S1, S2, S3 s čelními pomocnými kontakty a start ISO tlačítky jsou použity pro start motorků tlačítka start M1, start M2, start M3 a stop motorků tlačítka start stop M1, stop M2, stop M3. Start kteréhokoliv z motorku je blokován pomocí negovaného kontaktu ministykače S-block, který se použije pro řídící logiku signálu blok a též pro rozsvícení LED označené blok. Výstup zvonkového transformátoru je usměrněný a přes kontakty stýkačů S1, S2 a S3 jsou napájeny zmíněné motorky M1, M2 a M3. A nyní se podívejme, jak celé zařízení pracuje. Tlačítkem ZAP zapnu přívod elektřiny. Nyní některým ze startovacích tlačítek zapnu jeden z motorků. Další motorek zapnu dalším startovacím tlačítkem a současně se rozsvítí LED označená blok. Pokud se teď pokouším třetím startovacím tlačítkem zapnout třetí motorek, tak se tento motorek nerozeběhne a spustí se zvukový výstražný signál. Ke spuštění třetího motorku musím nejprve stop tlačítkem zastavit některý ze dvou běžících motorků. Přitom LED blok zase a pak mohu pomocí start tlačítka tento motorek rozeběhnout. LED blok se opět rozsvítí a další motorek už nelze zapnout. Nakonec tlačítkem VIP vypnu přívod elektřiny. Toto zařízení budou naši žáci používat k ověření logického řízení, signalizace a blokování. Děkujeme za pozornost a doufáme, že získáme váš hlas.